Vláda vzala na vědomý materiál, který se týká možností zavedení tzv. Elektronických voleb do České republiky. Já jsem přesvědčen, že v tuto chvíli musíme všemi způsoby bránit tomu, aby do budoucna vznikaly v České republice další tzv. E-tunely, tedy možné elektronické tunely, kterými se státní prostředky, veřejné prostředky budou vyvádět ze státního rozpočtu na projekty, které nemají žádný smysl, které žádné další prostředky nebudou šetřit a naopak budou pouze ziskem pro ty, kteří budou tyto projekty vytvářet. Elektronické volby, které vláda Petra Nečase chtěla zavést už od roku 2014, jsou projektem, který nebude fungovat. Tento projekt nebude zaváděn touto vládou právě proto, že tato vláda není schopná připravit podmínky pro to, aby takovéto volby v České republice zavedeny být mohly. Konec konců všechny země, které začaly experimentovat daleko dříve než my, například Německo nebo Nizozemí či Irsko, ustoupily od těchto elektronických voleb právě s ohledem na to, že ztratili důvěru voličů, byly zde velké pochybnosti o možnosti manipulace s výsledky hlasování a především stály obrovské prostředky, které rozhodně nezvyšovaly následně důvěru v to, jak celý systém funguje. Jednoduše řečeno, elektronické volby znamenají především ohrožení anonymity hlasování, protože nikde není 100% jistota, že ten hlas, který byl odevzdán, nebude identifikován. Za druhé zvyšují riziko nákupu hlasů, například tím, že by se prodávaly přístupové kódy, protože nebude zajištěna osobní účast ve volbách. A především v době hackerských útoků je zde velká obava o to, aby nedošlo k manipulaci s výsledky voleb, ale také je zde omezená možnost kontroly. A v případě hackerského útoku samozřejmě může dojít i ke ztrátě dat ještě před sečtením a to by znamenalo jednoduše opakování těch voleb. A já si skutečně nedovedu představit, že by například došlo k opakování voleb do poslanecké sněmovny v České republice a náklady, které by s tím byly spojeny, a to nejen finanční. Proto sociální demokraté jednoznačně odmítají to, aby se pokračovalo v přípravě na elektronizaci voleb v České republice, neboť není reálné, aby v příštích 10 letech tyto volby se v České republice konaly. Já považuji částku 110 milionů korun, která by měla být použita případně na pilotní projekt za skutečně částku, která by byla vyhozena do vzduchu a stejně tak si myslím, že jakékoliv další přípravy, které by měly stát desítky či stovky milionů korun v této věci a které by mělo konat ministerstvo vnitra, nejsou na místě a neměli bychom je podpořit. Vzpomeňme si, jak dopadl IZIP, vzpomeňme si nedávno na registr vozidel, vzpomeňme si na to, jakým způsobem dnes je prošetřována kauza kolem pana ministra Drábka a jeho náměstka ohledně vyplácení dávek na úřadech práce. A já myslím, že to jsou všechno tak silná momenta, že další pokusy na to, aby byly vyváděny prostředky právě takzvanými e-tunely, by tato vláda neměla dostat. Když jsem zmínil pana ministra Drábka, tak bych jen ještě doplnil a zopakoval tvrdé ne projektu Eskaret, který sociální demokracie jednoznačně odmítá, a to z několika důvodů. Tento projekt snižuje dostupnost výplat dávek zdravotně postiženým, příspěvku na péči nebo dávek státní sociální podpory či státní politiky zaměstnanosti. O tom už bylo mnohé řečeno, ale především ten způsob, jakým byl tento projekt vybrán panem ministrem Drábkem a panem náměstkem Šiškou, je skutečně skandální. Došlo k obejití výběrového řízení, nebyl této věci použit zákon o zadávání veřejných zakázek, ale byl využit obchodní zákoník, který se používá v soukromé sféře a byla takzvaná veřejná soutěž, která podle našeho názoru nebyla transparentní a jejím účelem bylo vyřadit jiné uchazeče. To, co je ještě skandálnější a co teď jsme se dozvěděli v posledních dnech, je, že tento projekt byl uzavřen na 12 let a že snad ani není vypověditelný. A já si skutečně nedovedu představit, že by při tomto zjištění toto zjištění mohlo nechat kohokoliv chladným, včetně pana premiéra Nečase. My jsme se dozvěděli, že projekt byl nestandardní, že projekty jsou vyšetřovány policií a pan premiér Nečase stále spokojil s tím, že pan Drábek je ministrem, který může zametat stopy a může samozřejmě dnes připravovat půdu pro to, aby tento projekt už skutečně vypovědět možné nebylo. Takže jestli chceme něco udělat s kartami, jestli chceme, aby
byly ty následky alespoň umenšeny, pokud ne, se nám nepodaří je přímo odstranit, tak je potřeba, aby pan premiér Nečas urychleně, a to nejlépe i hned, odvolal pana ministra Drábka. A není jediný důvod se vymlouvat na to, že to nejde, protože pan ministr může být nahrazen jiným ministrem, může být pověřen jiný člen vlády, současné vlády, do doby, než TOP 09 nominuje svého ministra. Je to standardní postup a rozhodně je více standardní než to, co předvádí pan ministr Drábek, který dnes říká, že rezignuje k nějakému datu, které samozřejmě nevíme, jestli je platné. Zopakuji na závěr, že sociální demokraté skutečně říkají ne sociálním kartám a již vznikl v Senátu návrh zákona, který ruší tyto S-karty, omezuje výrazným způsobem jejich platnost a já doufám, že se to povede velmi rychle a že nám ti kritici, třeba i z řad ODS, kteří dnes vystupují v médiích proti S-kartám, také pomohou tyto S-karty zrušit a nezůstane jen u slov, která byla pronášena před volbami. Děkuji.